Čau, tady je Bunny a dneska natáčím to, nevím jak, v 9 hodin, jo už to mám. Natáčím to 2. ledna v pondělí, ale vyjde to až zítra. A dneska si zahrajeme hororovou hru Eyes, neboli oči. Jde o to, že jste nějaký chlápek a sbíráte, teď přesně nevím co, to uvidíte, až budu hrát. A jdeme teda na to. Jo. Dobrý, to přeskočíme. Jo, takže máme najít 20 tašek s penězmi a najít exit. A nebo se najít a schovat se, najít nebo utíkat před nějakýma těma obludama. Jo, jasně, já vím, všechno to vím. Tak jo, teď jsme teda odemkli dveře a do toho nám skočila reklama. Tak uvidíme, jak teda se polekám a jdeme teda hrát. Tady už máme první. To je nepříjemný zvuk. Jsem tady. Jo. Go. Teď já už se dost bojím. A se samo já už se dost bojím teď. Jako omlouvám se, že teď asi nebudu moc mluvit, ale se bojím. Oh, jo, tady je ten exit. A tady jsou nějaké obrázky nějakých dětků. Lel. Oh. To tam moc tuď. Se bojím. Tady se. My jsme se tady mohli kouknout. Jo, ne, někde blízko, kde jsme my. No je, dobrý. Jako dost se tady zatím bojím, ale dobrý. Máme zatím 2 balíčky. Už jich slyším. Tady už je 3. Ne, no. Tak. Jo, tady máme. A to zní, jako kdyby byla už hodně blízko tady. Jo, a máme teda teď 4. z 20. A ty zvuky jsou fakt nepříjemný, jako už se hodně bojím. To už asi říkám hodně, ale tak. Tam nejdu. Se bojím. Navíc když je tady ještě pomoc.
OK. Tak jsem zase mrtvej. Jako teď jsem byl fakt dost vyděšený. Hodně dost, no. Tak teda nic. Jdeme hrát od znova. Zase další reklama. A uvidíme teda, jak nám to teď půjde. Tady vím, že byl jeden. Dobrý. Tady sebereme tady ty oči, aby jsme viděli, kde je. A tady to je opět. Jdeme se. Dobrý. Máme už 2. Jinak nevím, jestli se spavnují stejně. Tak když tak napište do komentářů, jestli se spavnují stejně nebo po každý na jiném místě. Protože já to nevím. Tak. Kde je? Je tady. Máme už 3 ze 2. Já se bojím teď toho piana docela. Kde je? Ne! Musíme utíkat. Běž. Co teď? Dobrý, jdeme nahoru, protože on nešla teď dolů. A tady si sebereme, tady jsou rovnou. Dobrá, to bude teď docela dobrý. Sebrali jsme tady teď ten 5. A tady je 6. Kámo, co to bylo? Dobrá. Tady je 8. Teda 2, ale teď už máme 8. Tak jsem to chtěl říct. Tyhle balíčky se teda nedají vzít, jo, dobrý. Zkoukneme, kde je. Jo, ona je teď někde dole. To bude... Jak se tam ale teď dostaneme, lidi? To bude taky těžký. Nebo... musíme najít kombinaci. To bude ale kde? Gramofon. Nechci. A... Dej to, kde jsme teď byli. Nebo je? Nevím. Ale ty zvuky jsou fakt nepříjemné jako. Určitě to asi slyšíte, jako kdyby tady byl prostě nějaký vítr. Je to fakt jako děsivá hra. Takže nedoporučuji hrát večer, jako to hraju já. Zkoukněte, kolik je hodin. Jo. A tady už máme 9. pytel.
musíme najít i tu kombinaci a musíme najít prostě tady další čarodějové. Brumbál. Čo, Brumbále? Hej, Brumbále. No nic, jdeme dál. Jdeme po schodech, což není asi moc dobrý nápad, ale je dobrý. Jsou tu 3 balíčky. A ne. Ona je někde tady. A teď ještě do toho blesku. Teď jsem se jako dost lek. Možná se to vůbec neslyšel, já jsem se hodně lek. Takže... Zkoukneme. Jo, tady jsme už byli. Tak teď nám nezbývá nic jiného, než jít dolů. Což ale taky není dobrý nápad, protože tam může furt být. No, uvidíme. Ne. Oh. Ne. Už nás vidí. A. Tohle jsem se už nelek. Ale předtím jsem se lek dost. Tak dáme poslední kolo. A nebo si to necháme, nebo si natočím další hororovku. Ale tentokrát další den. A vy napište do komentářů, jaká hra hororová by to byla na telefon. Nebo prostě na Android. Tak já se s vámi loučím a zatím čau.